kulturním domě v Hlučíně proběhla velmi zajímavá mezinárodní konference, jejíž tématem bylo 100 let Hlučínska. Máme dnes 4. února 2020, což je na den přesně 100 let od toho, co Hlučínsko bylo připojeno k Československu, nebo kdy Hlučínsko vzniklo. A na Hlučínsko přišly Československá armáda do Benešova, Kravař a do Hlučína. Hosté v sále byli nejprve přivítáni a seznámeni s programem. Hosté poté zhlédli videoprojekci mapující vznik a zrod Hlučínska i samotného Hlučína. V nekonečném bahně zákopu zmizelo 19. století a s ním i dosavadní podoba Evropy. Dnešní konferenci jsme zahajovali takovým krátkým animovaným filmem, který Muzeum Hlučínska vytvořilo za podpory Ministerstva kultury. Jedná se vlastně o animaci Hlučínského náměstí, na níž se snažíme ukázat historické zvraty Hlučínska. Je v podstatě o to, že máme virtuální muzeum náměstí, který se propojuje s dobovými fotografiemi a s muzejními exponáty. A výhodou právě moderní technologie je to, že nám umožňuje propojovat jednotlivé časové nebo jednotlivé události a lépe vnímat jejich časovou souslednost a taky nám pomáhá lépe rekonstruovat historickou podobu místa. Počítačová a grafická zobrazení byla doplněna o unikátní dobové fotografie. Historii regionu rozvedl i ředitel Muzea Hlučínska z hostitelského města. Vážené dámy a pánové, vzácní hosté, milí diváci našeho přímého internetového přenosu Mezinárodní historické konference. Dnešním dnem 4. února roku 2020 jsme se dostali k onomu magickému datu. Další neméně erudované informace sdělil pozorným posluchačům i přednášející ve svém rodném polském jazyce. Jednotlivé bloky, byť jsou teda uspořádány chronologicky, tak smyslem těch bloků není vlastně vyčerpávajícím způsobem popsat jednotlivou periodu nebo danou periodu v dějinách Hlučínska, ale je tady spíše snaha vypíchnout nějaké témata nebo fenomény typické pro to dané období. Také jeho prezentace byla doplněna promítanými zajímavostmi. V průběhu setkání se představilo několik přednášejících hostů, kdy se každý z nich věnoval konkrétní oblasti zájmu. Na konferenci vystoupí postupně 11 přednášejících. Jednotlivé příspěvky jsou řazeny chronologicky do celkem 4 tematických bloků a po každém bloku je tady prostor pro diskuzi. Jsme rádi za velkou účast lidí, které neodradilo ani počasí, ani momentální prázdninový režim, který je teďka v okresu Opava. A jsme rádi tomu, že skutečně ten zájem je mimořádný. Ta atmosféra je zde úžasná, jde z těch očí těch posluchačů vyčíst, že chtějí se něco dozvědět, něco nového a o tom to je předávat si tu paměť našeho regionu. Nechyběla diskuze s občany. O konferenci byl v řadách občanů velký zájem, o čem svědčily zaplněné řady v pomyslném hledišti kulturního domu. Učili, že naši zemi osvobodila Rudá armáda, která porazila německou armádu. Avšak mnoho mých spolužáků mělo dědečka, jenž buď v této německé armádě sloužil, nebo jako voják v uniformě Wehrmachtu padl. Také moje babička pobírala z Německa jako válečná vdova penzi, proměněnou v tuzexové bony. Tak to bylo před rokem 1989 Hlučínsko zjednodušeně vnímáno. Co mě mile překvapilo, je zájem veřejnosti. Sál v kulturním domě v Hlučíně je plný a neustále přichází a odcházejí noví zájemci o informace a přednášející jsou výborně připraveni a povídají zajímavé informace, které možná už všichni dobře známe, ale vždycky tam zachytíme něco nového a to je pro nás obohacující. Já jsem moc rád, že jsem tady mohl být a že tady vlastně se i buduje naše budoucnost, protože vlastně tím, že lidé budou vědět o své minulosti, tak určitě tím ovlivní i svoji budoucnost. A já přeji Hlučínskému regionu, aby byl na tom mnohem lépe, než byl před 70 a více lety a aby lidé v něm žili kvalitním a spokojeným životem.
Chtěl bych na toto místě moc rád poděkovat skutečně všem, kteří se jakýmkoliv způsobem zasloužili o to, aby tato konference se nejenom uskutečnila, ale aby taky měla zdárný průběh. Takže určitě chci moc poděkovat všem svým kolegům v muzeu. Chci poděkovat za podporu městu Hlučínu, Sdružení obcí Hlučínská. Jsme rádi taky, že nám vyšla dotace z Ministerstva kultury. No a určitě chci poděkovat všem přednášejícím za to, že přijeli, že se s námi podělili o výsledky svého bádání. No a můj velký dík taky samozřejmě patří všem dnešním návštěvníkům, posluchačům, protože bez nich by to nemělo smysl vůbec dělat. Zajímavé informace, také v tištěné podobě, si hosté místní i ze širokého okolí odvezli do svých domovů. Opravdu přišlo strašně moc lidí, kteří mají zájem se něco dozvědět nejenom o té historii, ale možná i trošku o té budoucnosti, co nás čeká, takže já všem přednášejícím a všem organizátorům moc děkuju. Z Hlučína Radana Doležilová. Na Hlučínsku bylo v roce 1940 16 místních skupin NSDAP. Oh, yeah.